na závěr, protože se potřebujeme trošku pozitivně dívat do budoucnosti, asi v té době úzkosti až tak nelibuju, takže samozřejmě nejslavnější kapela z období kolem roku 2050, která se vrací v čase, aby nás obšťastnila svými hity, Bert and Friends, Albert Romanuti, ve svých asi 25 letech absolvent skladby, dirigování, spolupráce s Českou filharmonií, s Katarzí a tak dále. Bert and Friends je jeho samozřejmě vlastní autorský projekt, který dává průchod svýmu nevyhovujícímu krajně absurdnímu smyslu pro humor, takovýmu roztrhujícímu temperamentu, lásce k moři a osvobozující sebeironii. Vy si jeho crazy mystifikační YouTube kanál. Hodně schizoidní stylizace do takové mnohočetné osobnosti kosmického admirála. Doporučuji vaší pozornosti. Mnozí z vás asi znají virální hit Plody moří pár let zpátky. Hrál jsem ho to ještě v době, kdy vlastně to nebylo tak známý. Nejlepší sol na rybu v dějinách české hudby, si myslím. Jedny totálně odzbrojil, okouzlil, jiným přinutil, jiné přinutil k sexuálnímu krvácení. Tak to myslím trvá, i když jejich fame právem roste. Ta hudba samotná, pokud to neznáte, je takový pestrej, hravej, hodně vrstevnatý, tak bych melodicky i instrumentálně dost nápaditý psychedelický pop, z kterého je poznat, že všichni zúčastnění jsou mimořádně nadaný muzikanti, konzervatoristi, kteří si ze sebe zároveň utahují, nějaký perfekcionisti, kteří zároveň chtějí ty perfekci nějakým způsobem vtipně vzdorovat. Je to hudba člověka, který prahne po zvuku hudebního marshmallownu. Různý ty myšlenkový emblémy, snídám snídaní, co snídám rád, vlastně velmi podstatný každodenní postřehy. Jestli se ptáš co nebo kdo, tak jsem to ty. To považuji vlastně za klíčový, to je ty znejišťující statementy. To se myslím nezadá s různými nadčasovými aforizmy předních domácích i světových filozofů. Bert and Friends představuje pro mě cosi vzácného v tom českém prostředí. Je to triumf pozitivní hudby bez nadvlády ega, a to si myslím se dneska už moc nevidí. Mluvím hlavně o jejich letošním aktuálním novým EP, který se jmenuje prostě Super, je název, sedí to. Mini album, který obsahuje výrazy, postavy i světy, který jsou stejně tak fiktivní jako povědomí, jsou tam mentální i zvukové rejstříky, které jsou absurdní něčím naprosto a zároveň dokonalý, aspoň z mýho pohledu, včetně těch aluzí na písně Holky z naší školky a tak dále. Skladba a klip Lambaláda na závěr mýho setu, pro mě i po necelém roce, včetně téhle jejich krásné živé verze ve Fracích, což byl první postcovidový koncert Rádia Wave v Plzni, na to se nezapomíná. Po tom roce vlastně naprosto neodolatelná záležitost, nějaká oslava astrálního indiánství, když už jsme u toho, nějaký magický moci čínský hulek, na který já hodně věřím samozřejmě, a možná nějaký výraz touhy postavit si TP ve vesmíru, což nás doufám brzo čeká všechny. Na závěr teda, řekněme, prorocký, velmi vlastně ve své době, x měsíců předtím vším, prorocký distanční videoklip z jakýsi alternativní Prahy, ve který se ta oslavná covidová večeře na Karlově městě nikdy neodehrála. Bert and Friends, Lambaláda.